Teda úplně poslední utkání sezóny, na Facebooku je i událost pro lidi, tak pozvi nějak kamarády a veřejnost. Tak pozvat, tak aby přišli, aby přišlo co nejvíc a mohli jsme se ten poslední zápas co nejvíc užít a dáváme do toho všechno. Byli bychom rádi, kdybyste se s náma přišli rozloučit a užít si s náma oslavu postupu do extraligy. Všechny vás pozval na náš poslední zápas, bude nějaká oslava, takže byste mohli přijít podívat a podpořit nás, aby jsme vyhráli ten poslední zápas a se nás všichni vás těšíme a budeme rádi za podporu. Čau lidi, tak je to tady postup a doufám, že nás v pátek přijete podpořit a těšíme se na vás a společně si to užijeme.